Dětské dopravní hřiště v Litoměřicích zakončilo letošní sezónu. Dům dětí a mládeže Rozmarín, který hřiště provozuje, proto pro děti připravil zábavný a dopravně vzdělávací program. Dneska je tady vlastně poslední akce pro veřejnost a budou tady zase nějaké soutěže na dopravní tematiku. Jsou to takové jednoduché věci, aby se mohli zapojit jak děti, tak i rodiče, je to pro celou rodinu. A vlastně tímto dnem už potom bude ukončen i provoz pro veřejnost, takže dneska je vlastně poslední možnost si zasoutěžit na tom hřišti a užít si to, protože příště nebo další doba, kdy se bude odvírat dopravní hřiště, bude až v dubnu zase. 1. dubna první akcí, která se jmenuje otevírání dětského dopravního hřiště. Teď vlastně končí provoz pro veřejnost, ale tím nekončí provoz toho dopravního hřiště. Pořád tady probíhá dopravní výchova, která končí až 17. listopadu, takže žáci čtvrtých tříd budou jezdit dál až do toho 17. listopadu. Družiny, ty to mají do konce října, to stejné mateřské školy, a potom vlastně dopravní výchova tady bude začínat už v lednu, kdy je zimní část, a to jsou ty děti na učebně, protože samozřejmě se nedá jezdit